Krásný večer, vážení a milí přátelé, vítejte u Letem světem internetem. Dnes ve velice netradiční hodinu máme pátek 20. března 2020. Pomalu už by jaro mělo přicházet k nám, což také činí, ale od zítřka se má hodně ochladit, takže všechno je to takové trochu na hlavu postavené. A to se netýká jenom počasí, ale čehokoliv prakticky v současné době. Já vás ještě jednou srdečně zdravím a vítám, přeji vám příjemný poslech. No a předpokládám, že všichni už máte dnes koronaviru, nechci říci plné zuby nebo plná ústa, protože to bych rozhodně nikomu nepřála, ale spíš doufejme, že všichni brzy budeme mít koronavirus, jak se hezky česky říká, v paži. To znamená, že ta krizová situace bude zažehnána a všechno se v dobré obrátí. A chceme-li dobré věci podpořit a postrčit je tím správným směrem, tak k tomu je důležitá dobrá mysl, optimismus a také je třeba vidět světlo na konci tunelu a mít naději. Vidět cestu ven z labyrintu, anebo alespoň věřit na úrovni někde hodně hluboko uvnitř vlastně vědět, že ta cesta existuje. A právě proto, abychom viděli a také si uvědomili, že nejen zlo, ale především dobro pracuje na plné obrátky, tak proto jsem jako první pro vás vybrala dnes tento článek. Udělal mi ohromnou radost, vyšel včera chvíli před půlnocí na Sputniku. Vývoj nevyčerpatelného zdroje energie je na dohled. Ruští fyzici přišli s ohromujícím zjištěním. Ruští fyzici z Fyzického technického ústavu v Petrohradu popsali jontové procesy přenosu tepla ve sférickém tokamaku. Výsledky výzkumu, který o další krok přibližuje vědce k vyřešení úkolu termojaderné syntézy, byly zveřejněny v magazínu Plasma Physics and Controlled Fusion, takže plazmová fyzika a kontrolovaná fúze zřejmě. Když se vědcům podaří stělesnit myšlenku řízené termojaderné syntézy, získá lidstvo prakticky nevyčerpatelný zdroj energie. Termojaderné elektrárny jsou považovány za ekologicky čisté v porovnání s jadernými, v nich nedochází k výbušným reakcím a na rozdíl od spalování uhlovodíků nedochází k exhalaci kysličníku uhličitého a oxidu dusíku, jež přispívají ke globálnímu oteplování a znečišťují životní prostředí. Víc než to, neutrony z termojaderné syntézy dokážou zničit radioaktivní odpad v jaderných elektrárnách. No tak to jsou bombastické zprávy, velice příznivé. Pokusy v oblasti termojaderné syntézy probíhají po celém světě na speciálních zařízeních tokamacích, ve kterých je ohříván plyn lehkých prvků, vodíku, deutéria a trícia na 100 milionů stupňů, kvůli čemuž vzniká plazma. Plyn z nabitých částic, jontů a elektronů. Zahřáté jonty plazmatu narážejí na sebe stejně jako v hloubi slunce. Přitom vznikají jádra hélia a uvolní se neutrony, jejichž energie, která převyšuje výdaje na zahřívání plazmatu, může být použita v průmyslu a energetice. Hlavním úkolem fyziků je naučit se udržet plazma uvnitř termojaderných zařízení s pomocí silného magnetického pole dost dlouhou dobu.
Za tímto účelem je třeba nejen vědět, které procesy probíhají v tomto plazmatu, ale mít jejich matematický popis, aby existovala možnost je řídit. Znalost jontových procesů v plazmatu je rovněž potřebná pro projektování velkých zařízení, jako je Mezinárodní termojaderný reaktor ITER. Podtitulek Globus M. V ústavu v Petrohradu mají unikátní experimentální termojaderné zařízení sférický tokamak Globus M na průzkum chování plazmatu v laboratorních podmínkách a ne v reaktoru. Pracovníci ústavu prozkoumali a popsali proces jontové výměny tepla v plazmatu tokamaku Globus M. Práci napomohl grant prezidentského programu výzkumných projektů Ruského vědeckého fondu. To je jeden z těch programů v rámci vědy a techniky, které běžely evidentně, ale takových programů by se teď mělo začít v Rusku objevovat daleko více a na jejich bázi by se měla rozvíjet vzdělanost lidí v Rusku a zejména podporovat věda a technika a ty programy by měly být na bázi vědeckých výzkumů, které budou podporovat národní hospodářství a tak dále. Teď poté, co Rusko získá zase další kousek suverenity, tak určitě programy tohoto typu budou jenom přibývat. Vladimír Vladimírovič ukládal tvorbu různých národních programů už celá léta, pokud jsem to správně pochopila, ale dokud tam má vlastizrádce a podpindosníky, tak samozřejmě to jde stuha. Ale ve chvíli, kdy Rusové přijmou novou ústavu, tak se to skutečně může měnit velice rychle a řada těch projektů, které pořád třeba nemohly být dokončeny a stále se tam něco objevuje a brzdí se to a podobně, tak najednou se možná nebudeme stačit divit, co všechno vyplave na povrch a takzvaně se třeba dokončí. Ale zda se to stane nebo ne, to záleží pochopitelně také na tom, jak dopadne ta přestavba světa, která teď probíhá a nakolik se lidé ukáží být lidmi. Alespoň o tomto já jsem velmi hluboce přesvědčená. Teď se nedívejme na to, jaké kdo s námi má plány, ale na to, jak my v této situaci se zachováme. Jeden každý z nás vzájemně vůči sobě a také samozřejmě vůči společnosti. Dál už to číst nebudu, jsou zde ještě upřesňující informace, které ale v tuto chvíli asi pro nás nejsou důležité, pokud nejsme znalci v oboru. Ale co je pro nás důležité, je to, že se tímto potvrzuje, že energii je možné a bude možné získávat i jinak, než jak jsme dosud zvyklí. Kdo mě posloucháte delší dobu, tak si možná vzpomenete, že kdysi před 2-3 lety jsem čas od času o tom hovořila, že jsem přesvědčená o tom, že zákulisí už dávno má takzvanou volnou energii, že ví, jak zajistit pro lidi, kdyby chtěli samozřejmě, což nechtějí, energii prakticky zadarmo a nevyčerpatelnou. Víme, že již Nikola Tesla před 100 lety měl projekt, který měl lidem zajistit prakticky zadarmo jakékoliv množství energie. Tehdejší finanční magnáti neumožnili těmto projektům, aby spatřili světlo světa, ale já pevně věřím a doufám, že se blíží doba, pokud se nyní zachováme jako lidé a čím více lidí se bude chovat jako lidé, takže energie tohoto typu jsou už na spadnutí. Možná, že to bude něco ještě mnohem a mnohem jednoduššího než jakási termojaderná syntéza a termojaderné elektrárny.
Zdánlivě se může zdát, že spolu tyto věci nesouvisí, lidskost a technika, ale podle mého nejhlubšího přesvědčení je tomu naopak. Lidstvo musí prokázat, že s vyššími technologiemi, které by samozřejmě byly zase o mnoho nebezpečnější, než jsou ty, které už máme, takže s nimi bude nakládat správně, to znamená bezpečně a ku prospěchu všech, nejenom několika vybraných jedinců nebo klanů nebo rodin, které na tom všem profitují nebo budou profitovat. A jakkoliv nejsme rádi současné situaci a nepřáli a nepřejeme si ji, tak ale je faktem, že prověří jednoho každého z nás. Jací jsme, na čem nám nejvíc záleží, co upřednostňujeme. Dovolte mi, vážení a milí přátelé, abych se v této souvislosti vrátila ke včerejšímu projevu našeho pana prezidenta, pana Miloše Zemana. Ten projev se mi nesmírně líbil, věřím, že i vám, a předpokládám, že každý z vás ten projev slyšel, i my jsme ho pouštěli na Svobodném rádiu včera o přestávce v pořadu s panem Karlem Jankem, ale možná, že jste ho všichni neviděli. A to je první věc, u které bych se chtěla zastavit. Kdo jste projev viděl, tak jste si možná všimli, že pan prezident měl za sebou už pouze českou vlajku, jakési různé hadry, modré, zelené a jiné. Samozřejmě mám na mysli především ten modrý. Tam chyběly. Tak to bylo první povzbuzující zjištění a dál z toho projevu chci vypíchnout v podstatě dvě nebo tři věci. Ta první se týká pomoci z Číny, kde pan prezident hovořil o tom, že děkuje Čínské lidové republice a potom řekl, poslali jsme 7 letadel Travel Service do Číny. Pokud jsem správně informován, první dodávka testovacích přípravků již dorazila do České republiky a k dispozici je i letadlo Ruslan, velkokapacitní letadlo, které tuto pomoc bude zajišťovat v budoucnosti. Je pěkné, že pan prezident poděkoval Číně, té samozřejmě děkujeme všichni. Ovšem domnívám se, že zmínka o letadlu Ruslan, což je Antonov, to jsou ty obří stroje, také není k zahození. Poté pan prezident poděkoval dobrovolníkům, je skutečně velmi pěkné a zdá se, že je to naprosto spontánní, jak si lidé vzájemně pomáhají, již jsme o tom hovořili nejednou, ale nejhezčí je závěr. Vážení a milí přátelé, co říci na závěr? Přál bych vám, abychom se měli rádi, abychom k sobě byli laskaví a vstřícní, abychom pomáhali jeden druhému a abychom dokázali v této těžké době svoji lidskost. Tato věta či souvětí je podle mého názoru tím nejdůležitějším, co pan prezident řekl. A jakkoliv je nynější situace složitá, tak ale je v ní zároveň ukryt ohromný potenciál, veliká příležitost pro jednoho každého z nás, ale především pro ty naše spoluobčany, pro ty lidi, kteří neměli celá léta nebo i desetiletí pomalu čas se zastavit, protože pracovali od rána do večera, byli unavení, potom se snažili nějak ze sebe setřást stres, jak to šlo, znáte to různými způsoby, tak většina lidí se teď může zastavit
a je to ohromná příležitost k tomu, abychom se probudili, aby se probudili lidé, kteří k tomu dosud neměli buď příležitost, čas, anebo důvod. To je také důležitý aspekt. Někdo k tomu prostě neměl důvod, dařilo se mu dobře. Neuvědomoval si, že ne každému se v naší společnosti dobře daří. Nechával si vymývat hlavu, věříc tomu, co hlásají média. Ale teď tu příležitost máme. A je báječné, že v čele našeho státu a národa stojí prezident, který chápe a také dokáže národu sdělit, co je skutečně důležité, který nás v obtížné chvíli nepeskuje, nementoruje a neopíjí lacinými sliby či slovíčky, ale který nás vybízí k odvaze, ke spolupráci, k lidskosti, laskavosti a lásce. Bravo, pane prezidente, děkujeme. Tak a teď, jste-li připraveni, se můžeme pustit do dalších dobrých zpráv, anebo alespoň do takových mírně optimistických či povzbuzujících zpráv. A první z nich bude opět z Ruska. Dnes na serveru skrytapravda.cz vyšel článek s titulkem Šok. Lék na koronavirus spustí dřív Rusové? Testují vakcínu. Naděje, boj na život a na smrt. Doslova. Zatímco Američané si natáhli všechny kapacity světa a kradou státům vědce, jak mohou, Rusové vlastními lidmi a silami možná dokáží totéž. Americký hnus. Pokud v USA vyrobí vakcínu první, dostaneme ji za miliardy dolarů. Pokud to stihnou Rusové dříve, bude stát tisíce korun. To americké svinstvo léčení za všechny prachy je hnus hnusů a nikdo nemůže říct, že toto je ten svět, který si přejeme. To je trochu tvrdé k Americe, rozhodně nemůžeme všechny Američany házet do jednoho pytle, ale pravdou je, že americké korporace a všechny ty dobře známé instituce se takto chovají. A prý jenom díky našemu týmu v USA, to bude pro nás přednostní a ještě jenom někomu, koho určí v USA. Nemáš peníze? Chcípni. To je dnes lékařství v USA. Americká demokracie v roce 2020. Opět bych řekla, že nejen americká, prostě Amerika a Američané byli nástrojem. Teď za to budou platit asi dost velkou cenu. K tomu se dostaneme za chvíli. A my samozřejmě vůbec nikomu nepřejeme nic špatného. Jediné, co je potřeba udělat, až se to všechno v dobré obrátí, je toho, kdo je zodpovědný nebo byl zodpovědný za různé špatnosti, tak ho konfrontovat a vést k odpovědnosti, ale jinak určitě nepřejeme nikomu nic zlého a ani nemá smysl a v tuto chvíli už vůbec ne si slovně vybíjet vztek. Prostě je potřeba tu situaci překonat, přispět k tomu, aby se svět změnil, aby globální zákulisí šlo od válu a potom přivést k odpovědnosti ty, kteří se zasloužili o všechna ta zvěrstva, která byla prováděna. Ruští vědci zahájili zkoušky vakcíny proti koronaviru. Výzkumné centrum Rozpotrebnadzora
zahájilo testování vakcíny proti koronaviru COVID-19. Prototypy vakcíny budou vyrobeny v nejkratším možném čase. Vědci dokázali vytvořit vakcíny na základě široce používaných rekombinantních virových vektorů chřipky, spalniček a vezikulární stomatitidy a na základě slibných technologií syntetických vakcín, mRNA vakcíny, peptidové vakcíny a podjednotkové vakcíny, uvedla agentura. Připomeňme, že dříve ruští vědci dešifrovali celý genom COVID-19. Testy byly prováděny na zvířatech, nyní přešly do v uvozovkách akutní fáze. Držíme moc a moc palce a věříme, píší na serveru skrytapravda.cz. Tak pravdou je, že z toho, aby jedním z výsledků všech těch aktuálních opatření nebylo povinné očkování, mám opravdu obavy, protože nevíme, co v těch vakcínách se nachází, jaké látky, jak budou působit, a pokud by ty vakcíny byly ze západu, z USA a z podobných laboratoří, tak bych se bránila vakcinaci rozhodně zuby nehty. Pokud by byla vakcína z Ruska, tak bych měla daleko větší tendenci věřit, ale přesto, pokud by nebylo nějaké akutní nebezpečí, skutečné akutní nebezpečí, tak žádnou vakcínu nechci, ať je odkudkoliv. Ale tady to spíš beru jako opět ten boj, pokud budou Rusové první a bude umožněno poskytnout ať už lék nebo nějakou vakcínu Rusům, tak to je obrovská šance pro spoustu lidí, mimo jiné proto, že nebudou nuceni nechat do sebe píchat, kdo ví jaké svinstvo. Je to důležité, že se to děje, to každopádně. Jak to dopadne, uvidíme. Pokud se týká toho očkování, tak možná si vzpomenete, už jsem o tom hovořila, že v Dánsku, přestože vakcína oficiálně prý údajně ještě není, tak ale tam už přijali zákon o tom, že vakcinace bude povinná proti koronaviru. A na základě toho si můžeme udělat snadno představu o tom, k čemu asi taková vakcinace má sloužit. Jinak ještě připomenu, že léků na COVID-19 je víc. Jednak z Číny přišly zprávy, že velice účinné je užívání vitamínu C, pokud možno v prášku. Další, Japonsko má nějaký lék, který se osvědčil, Kuba má nějaký lék, a nejen Kuba, myslím, že dokonce v Německu s úspěchem aplikovali nějaké léky, čili ono je to tak, jak o tom stále hovoříme. Je to obrovská akce, celosvětová, celý svět trpí koronavirem a kde se ještě koronavirus nevyskytl, tak tam se už brzy vyskytne a na pozadí tady toho probíhá přestavba prakticky celého světa. Desítky nebo i stovky různých úkolů jsou plněny, aniž o tom víme, aniž to vidíme, anebo o něčem víme, dokonce to i vidíme, ale většina lidí si toho nevšimne, protože jejich pozornost je zcela upřena jen na tuto jedinou věc. Určitě jste si toho všimli a také jsme už o tom hovořili, že mainstreamová média, ale dokonce i alternativa prakticky o ničem jiném nepíše. A my se teď podíváme na jeden z těch procesů, které běží a které pomáhají tomu, aby americké státní elity byly zcela odstaveny od řízení. Je to také ze serveru skrytapravda.cz ze včerejška.
Koronavirový masakr s ropou rozdrtí Rusko USA a Saúdskou Arábii nebo padne na kolena? Na pozadí senzačních a dramatických zpráv o koronaviru a házení bilionů do ekonomik se dostal do stínu daleko závažnější zabijácký tlak Ruska na OPEC, Saúdskou Arábii a USA. A i Evropa je součástí masakru. Trh se otřásá v základech. USA a Saúdská Arábie úpí pod drtivým tlakem Ruska a je to boj na život a na smrt. Tedy to by mě zajímalo, jestli umí redakce na skryté pravdě napsat také ještě něco jiného, než že je to boj na život a na smrt. I když na druhé straně jsme jim vděční, protože jsou jedni z mála, ne-li jediní, kdo o tom v češtině vůbec píše. Takže pokračujeme. Ekonomický boj, jaký snad svět ještě nezažil. Čína měla 2 měsíce hluboký propad, ale nyní opět razantně zvyšuje výrobu, což znamená, že bude potřebovat opět ropu a plyn ve větší míře. Takže odbyt už má Rusko opět zaručen. Míra obnovení provozu podniků v provinciích Zhenjiang, Jiangsu, Shandong, Guangxi a dalších a ve městech Šanghaj, Chongqing a dalších je téměř na 100%. Kvůli dalším omezením cestování a uzavření některých míst, aby se zamezilo šíření epidemie onemocnění COVID-19, se očekává prudký pokles poptávky po pohonných hmotách. Dodávky ropy na trh jsou přitom vysoké, protože Rusko odmítlo návrh Organizace zemí vyvážejících ropu OPEC na snížení těžby. Analytici finančního ústavu Gazprombank se domnívají, že navzdory prohloubení rozpočtového deficitu má ministerstvo financí dostatek rezerv na pokrytí svých výdajů, včetně peněz ve státním investičním fondu. V něm je podle banky dost peněz na to, aby šlo výpadek příjmů kvůli nižším cenám ropy krýt více než 5 let. Podle údajů ministerstva bylo k 1. březnu ve fondu 8,2 bilionu rublů. To odpovídá 7,3% HDP. Ministerstvo dodalo, že země je schopna odolat cenám ropy v rozmezí 25 až 30 dolarů za barel po dobu 6 až 10 let. Minulý týden Kreml oznámil, že ruská ekonomika má dostatečné rezervy a je dost silná na to, aby zvládla jakoukoliv dočasnou nestabilitu na trhu, uvedla agentura Reuters. Naopak šíleně předlužené USA musí pumpovat další biliony dolarů do ekonomiky, zastavují výrobu automobilů stejně jako Evropa a bez mnoha věcí z Číny se neobejdou. Ten nástup tandemu Rusko-Čína je tak drtivý, že bez zásadních změn v ekonomickém systému se Západ neobejde, a je otázkou, na co ještě čekáme a zda nezmizet okamžitě z Evropské unie tento rok. A zatímco ruská ropa Brent se prodává za 27 dolarů za barel, což při dramatické devalvaci rublu, včetně rezerv, Rusko s přehledem 5 let ustojí, USA a Evropa se otřesou v základech. Americká se prodává za 23 dolarů za barel. Co se stane s válčící Saúdskou Arábií, která žádá předražené zbraně z USA? Cena americké ropy je pro USA na KO. Pro USA je to masakr. USA jsou totiž ve trojích kleštích. Platí šílenou a předraženou armádu, jsou i šíleně zadluženy. Pád dolaru si nemohou dovolit a zatímco zdánlivá výhoda na nakopnutí ekonomiky, levná ropa, by měla ekonomiku USA nakopnout, díky zastavení výroby průmyslu, především aut, to není ani USA, ani Evropě nic platné. Navíc další ziskový sektor, výroba letadel, padla na kolena.
Boeing s výrobou letadel 737 MAX je v krachu, takže těžba z břidlic se zastaví pro předlužení a nulový odbyt navíc. Těžké ztráty banky těžbu v USA nezaúvěrují a vážně bude těžce úpící Evropa kupovat drahou ropu a plyn z USA, i když Poláci připravili strategii na jejich dovoz. Nyní je krásně vidět, jak je pro nás šíleně nutné, opět šíleně, dostavit Nord Stream 2 a nedotovat Polsko a Ukrajinu obrovskými poplatky za jejich potrubí. Je to ekonomicky zoufalá situace pro Západ, potřeboval by přestat financovat šílenou opět armádu NATO, tak tam snad zaúřaduje koronavirus, ten se zatím nefláká úplně, ale tak trošku ano. To je samozřejmě vtip, pokud někomu připadá nevhodný, tak se omlouvám. A vrhnout vše na civilní výrobu a pomoci občanům. USA by měly zavřít kolem 60 amerických základen ve světě a přestat financovat terorismus, včetně placení nejmodernějších zbraní Izraeli, za desítky miliard z kapes amerických daňových poplatníků a jedině tak ustojí změnu světového řádu a pád nadvlády dolaru. Jenomže bude k tomu mít prezident Trump sílu přes odpor válečných šílenců v NATO a Pentagonu? Postscriptum, tragická perlička. Zatímco ve Španělsku umírají stovky zoufalých lidí na špatnou lékařskou péči v době koronaviru, španělský parlamentní senát se navzdory koronaviru mimořádně sešel, aby odhlasoval vstup Severní Makedonie do NATO. No, není to úžasné? A nyní jenom potvrdím ze Sputniku, že v Kremlu nepovažují současné ceny ropy za katastrofu pro Rusko. V Kremlu uvedli, že nesouhlasí s tvrzením, že na ropném trhu se vyvinula katastrofická situace. Kromě toho zdůraznili, že Rusko má bezpečnostní rezervu. Toto je velmi nepříjemné cenové prostředí. V tomto ohledu se můžeme shodnout. Když už mluvíme o skutečnosti, že se jedná o katastrofu pro Rusko, nelze s tím ve střednědobém horizontu pravděpodobně souhlasit, protože několik let máme solidní bezpečnostní rezervu, která zabezpečí možnost splnění všech sociálních závazků, plánů a rozvoje, řekl Dmitrij Peskov, mluvčí prezidenta. Peskov také připomněl období, kdy byly ceny ropy ještě nižší, přitom zpochybnil, že je dnes možné v uvozovkách předpovídat ceny ropy na světovém trhu až na 3 roky. Mluvčí Kremlu také popřel, že Rusko a Saúdská Arábie vedou cenovou válku na ropném trhu. Tak Bodeč by to potvrdil samozřejmě. Prohlášení Donalda Trumpa. V Kremlu chápou důvod prohlášení amerického prezidenta Donalda Trumpa o ropě. Mnoho společností trpí nízkými cenami a američtí výrobci břidlicové ropy jsou v zoufalé situaci, sdělil mluvčí ruského prezidenta Dmitrij Peskov. Trump totiž ve čtvrtek uvedl, že Rusko a Saúdská Arábie bojují o podíl na trhu a že ceny ropy klesly na nejnižší úroveň za desetiletí. Podle něj Spojené státy zasáhnou do situace v pravý čas a zatím se snaží najít střední cestu mezi výhodami nízkých cen a ochranou svého ropného průmyslu. Tak Donald Trump se potřebuje zbavit neokonů, respektive amerických státních elit, úplně stejně jako Vladimír Vladimirovič Putin, jejich slouhů, takzvaných podpindosníků v Rusku, čili zdá se, že toto jde dobře, což podpoříme ještě další zprávou, respektive dvěma zprávami. Tu první bychom mohli po našem tak trochu sarkasticky a zároveň s nadějí nazvat Bye Bye Norské fondy.
Zpráva vyšla dnes na Sputniku. Analytici. Norsko přišlo o pětinu svého ropného bohatství. Může za to pád koruny. Norský ropný fond zaznamenal vážný propad. Můžou za to klesající ceny ropy a pokračující pokles norské koruny. Informuje o tom agentura NRK. Současná cena norského ropného fondu, poznámka vládní penzijní fond Norska, je o 300 miliard norských korun vyšší než na konci loňského roku. Tento růst je však iluzí, protože žádný z jeho aktiv není v národní měně, varuje investiční ředitel společnosti Nordea Robert Næss. Podle něj hodnota fondu v norských korunách od nového roku vzrostla o 3%, realita měřená v amerických dolarech nebo eurech je však zcela opačná. Zřídka kdy byl vývoj situace více zavádějící než nyní. Ve skutečnosti jsme ztratili více než pětinu našeho ropného bohatství, sdělil Næss. Uvádí se, že na konci loňského roku měl ropný fond Norska hodnotu asi 1149 miliard dolarů, ale teď je kolem 882 miliard dolarů, což je asi 23% pokles. Zároveň tak drastický, že se rovná hodnotě dvou státních rozpočtů země na rok 2020. S těmito odhady také souhlasí hlavní ekonom skupiny Eika Jan Ludvík Andreasen. Podle něj hodnota ropného fondu klesala na zhruba 800 miliard dolarů. Ne klesala, ale klesla. Doufejme, že ještě klesat bude. Což je v absolutním vyjádření největším poklesem v historii. Podle Oisteina, tady je nějaké divné písmeno, zkrátka podle jakéhosi pana Olsna, guvernéra Norské centrální banky a zároveň předsedy ropného fondu země, hlavní příčinou pádu je oslabení koruny, která se zhroutila po pádu mezinárodních ropných cen. Vážení přátelé, Rusko opět bojuje za nás, za všechny, protože uvědomme si, jaké projekty, jaké zrůdné projekty norské fondy financují po celém světě, včetně naší republiky. Je to především, určitě jsou tam i jiné věci, ale především je to LGBTI ideologie, je to juvenilní justice, genderové aktivity a podobně. Takže ta operace, kterou Rusko zahájilo, má opět řadu velice, velice důležitých souvislostí. Podtitulek Bloomberg. Cena ropy může i dále klesat. Ve čtvrtek Bloomberg s odkazem na odhady odborníků informoval, že cena ropy může klesnout dále na 20 dolarů za barel. Poznamenává se, že ropa WTI může být ještě levnější o další 3 až 5 dolarů a zachovat svou nízkou cenu několik týdnů nebo až do konce roku. Někteří hráči na ropném trhu začali kupovat palivo a věří, že se ceny zvýší. Jiní věří, že ceny budou i nadále klesat. Dodává se, že podle Zhanga Chenfenga, analytika čínského hedžového fondu Shanghai Yulin Investment Management, cena ropy WTI klesne pod náklady na výrobu břidlicové ropy ve Spojených státech. To je také to, oč se jedná samozřejmě, protože právě z břidlicové ropy jsou velkou měrou financovány americké státní elity v čele s Clintonovými. V bance Goldman Sachs si myslí, že cena ropy Brent bude 20 dolarů za barel, když podle analytiků Citigroup je vůbec možný scénář ve výši 17 dolarů za barel nebo nižší cena, v nejhorším případě 5 dolarů za barel nebo dokonce záporné reálné ceny v řadě regionů, a to kvůli nedostatku skladování a logistickým problémům. Takže vážení a milí přátelé, norské fondy, jestli to půjde dál takhle dobře, tak přestanou škodit a přestanou nám zprostředkovaně
svými penězi, kterými to financují, prznit naše děti, což je tedy snad úplně nejlepší zpráva vůbec za celý týden. A na tom vidíme zároveň, my pořád hovoříme o tom, že v rámci těch procesů, které probíhají a na které není vidět, protože pozornost lidí je soustředěna jinam, takže je to především předávání center koncentrace řízení z USA a Velké Británie do Číny. Dále hovoříme o ekonomické krizi, ale je důležité také podotknout a podtrhnout, že se jedná i o odpis liberalismu, o odepisování liberálního kapitalismu. Tahle ta zhůvěřilost už na světě nebude otázkou, je, co bude na světě dál a co bude převažovat, ale to úplně nejhorší, co nám reálně hrozilo, na čem se taková léta pracovalo a k čemu patří všechny ty LGBTI a gender a všechna zvěrstva s tím související, tak to se odepisuje. To je přece jasné. Jedním centrem koncentrace řízení bude Čína a tam tyto ideologie vůbec nezasahovaly. A nevím, jestli si někdo z vás dokáže představit, že by tyto zhůvěřilosti bylo možné provádět pod vedením Číny. No a druhým centrem koncentrace řízení bude Írán a tam už si to vůbec nedokážeme představit. To je absolutně neslučitelné. No a potom je tady třetí neustále se vzmáhající velmoc a tou je Rusko. A ať se na tuto zemi a její lid kdokoliv dívá jakkoliv, tak si myslím, že nikdo nemůže popřít, že ze tří variant Čína, Írán, Rusko je Rusko nám kulturně, hodnotově, konec konců i jazykově naprosto nejbližší. Jinými slovy, myslím si, že i ten, kdo chce upírat Rusku zásluhy nebo nevidět to, jak Rusko poslední dobou světu pomohlo a pomáhá a jak se dokázalo vypořádat se všemi možnými krizemi, které tam probíhaly, a znovu se postavit na nohy, tak i ten, kdo toto nechce vidět a nechce Rusku přiznat jeho zásluhy za například udržení míru ve světě, za záchranu Sýrie, za výrazné zmírnění toku imigrantů do Evropy, tak i ten přece musí vidět, že je-li na vybranou mezi těmito třemi životními styly, když to tak řeknu, takže to Rusko je nám rozhodně nejblíž. No a ten, kdo si myslí, že můžeme v tomto světě existovat úplně samostatně, tak tomu bych řekla, ať se hodně rychle probudí, protože příklad třeba Švýcarska je úsměvný. Švýcarsko může být takzvaně jakoby samostatné jenom proto, že si je na určitou dobu vybral globální prediktor jako jakousi klidovou zónu a jako bezpečný přístav pro své peníze a i pro sebe sama, tam určitě se to jimi jenom hemží všude. A tak bychom mohli pokračovat. Žádná z těch zemí, které vypadají samostatně, ve skutečnosti samostatná není. Snad jedinou výjimkou je Kuba, která dokázala jít dál socialistickou cestou, přestože se celý socialistický blok zhroutil, ale na Kubě přece jenom k tomu měli trochu lepší podmínky, protože tam mají teplo, vážení přátelé. To samozřejmě není jediný faktor, ale přece jen je ohromný rozdíl, jestli si musím obstarávat v uvozovkách pouze jídlo
a nějakou tu střechu nad hlavou, a nebo jestli žiji v takových podmínkách, kde se 8 měsíců v roce musí topit nebo alespoň přitápět. Ale Kuba to dokázala, soustředila se na zdravotnictví, stala se medicínskou zdravotnickou velmocí a zároveň, co vím od lidí, kteří v nedávné době Kubu navštívili, tak lidé jsou tam strašně milí, nesmírně spokojení, no a všichni jezdí v autech z 60. let a vůbec jim to nevadí. Takže státy mezi sebou musí spolupracovat a tady jde o to, aby se jednalo opravdu o spolupráci vzájemně výhodnou pro všechny státy a nikoli o to, do čeho jsme spadli po roce 89, kde jsou státy nebo skupiny různé klanově korporativní, zájmové a pochopitelně oligarchové a ty různé koncerny a nadnárodní všelijaké organizace, které vysávají drtivou většinu obyvatelstva prakticky všech států. Samozřejmě vždycky ty státy, kde sídlí například finanční instituce nebo silné korporace, respektive jejich sídlo, jejich vedení, tak jsou ve výhodě vůči těm ostatním, jako u nás například Německo. Pochopitelně Němci profitovali z toho, že Německo parazitovalo na státech střední a východní Evropy, ještě víc na všech parazitovala Velká Británie a o USA skoro ani nemluvím, ale Velká Británie, to je největší parazit, potom USA, pak Německo a takhle to jde tím známým systémem, slušně řečeno od zhora dolů. No a teď další zpráva, která potvrzuje ty naše analýzy procesů. Saúdská Arábie zadržela stovky, přátelé, vládních nebo státních úředníků. Ta zpráva vyšla před 4 dny na serveru telasa.co.digital.com, čili v Saúdské Arábii už to probíhá ve velkém. Od moci jsou odřezáváni pohůnci amerických státních elit. Vážení přátelé, zpráv je ještě mnoho a času už málo a hlavně si myslím, že při pátku takhle pozdě večer jste tím vším už velmi unavení, tak si něco necháme také na pondělí, na příští týden, jenom řeknu, že v USA to nabírá grády a ne zrovna žádoucím směrem. V některých státech pouštějí vězně z věznic a přitom se nezatýká skoro. Zdá se, že americké státní elity opět vyvíjí tlak a snaží se ještě uškodit, seč jen mohou. V Anglii mládež rabuje, nebo je minimálně jeden případ rabování, takže to vypadá, že západní Evropa a také Spojené státy americké tou přestavbou budou procházet poměrně nesnadno, což samozřejmě nikomu nepřejeme. Necháme si to na příště, já zase vyhledám ty zprávy a budu se je snažit poskládat tak, aby nám dávali určitý ucelený logický celek, abyste mohli vidět, že ty procesy se skutečně dějí, že tomu odpovídají aktuální události, o kterých se třeba ani moc nepíše, ale které se přece jen vyšťourat dají, něco málo i na našich serverech, ale spíš najdeme ty zprávy buď na anglických, amerických, nebo německých, či případně ruských webech. No a
zakončíme optimisticky tak, jak jsme začali. Za prvé naděje pro Itálii. Zpráva je ze včerejška z Infokuríra. V Itálii byl nalezen účinný lék na koronaviry. Koronavirus COVID-19 byl úspěšně vyléčen v italských nemocnicích experimentálním lékem. K tomu lékaři používají lék tocilizumab na revmatoidní artritídu, uvádí La Republika. Dál to číst nebudu, ale vidíme, že těch léků, které mohou být účinné, je celá řada v různých zemích. No a teď to úplně nejlepší na závěr, a zase je to z Ruska, což možná už někdo ani nechce slyšet pořád Rusko, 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 ale tak to v současné chvíli je, tak předtím nemůžeme zavírat oči. A já je ani zavírat nechci. V Rusku bylo vyvinuto několik léků proti koronaviru, uvedl ruský premiér. Ruští vědci vyvinuli několik léků proti novému koronaviru, informoval o tom ruský premiér Michail Mišustin. Současně počet lidí nakažených novým koronavirem dosáhl v Rusku 253. Než to budu číst dál, tak chci podotknout, že to je ohromný tah, skutečně ohromný tah, protože vládám všech států se bude velmi obtížně vysvětlovat, proč nesáhnou po léku z Ruska, pokud tento bude mít prokazatelně příznivé účinky, proč po tom léku nesáhnou a proč nechají vlastní lidi trpět nebo umírat. To je skvělý tah, doopravdy. Jinak vidíme, jaká je u těch vlád vůle k léčení lidí. Tak v Itálii mají účinné léky, Japonci mají něco, co se dá použít a tak dále a tak podobně, ale takzvaná pandemie stále řádí. Nebudu vysvětlovat, proč tomu tak je. Myslím, že máte všichni dostatek informací, abyste si mohli udělat své vlastní závěry. Takže ještě jednou, ruští vědci vyvinuli několik léků proti novému koronaviru a co je také důležité, a nikde jinde jsme něco takového neviděli, neslyšeli, informoval o tom ruský premiér Michail Mišustin. Podle něj odborníci pracovali nepřetržitě a pomocí nejmodernějších biotechnologií se jim během 2 měsíců podařilo vytvořit 6 léků. Ruský premiér podotkl, že současně probíhají testy a v případě jejich bezpečnosti a účinnosti bude léky možné použít na prevenci a kontrolu epidemie. Naším hlavním cílem je nepovolit masové šíření viru, kontrolovat to non-stop s předstihem. A to znamená nejen omezení letů či hromadných akcí, ale vyvinutí vakcíny proti nové nákaze, sdělil Mišustin. Tím mimo jiné i potvrdil to, co jsme četli na začátku, že v Rusku jsou daleko i s vývojem vakcíny. Na pozadí této zprávy Ruská federální agentura pro medicínu a biologii FMBARF pátek také informovala o 3 prototypech vakcíny proti novému koronaviru, které již byly vyvinuty. Dnes v FMBARF byly vytvořeny 3 prototypy vakcíny, které jsou rekombinantní bílkoviny na základě epitopů povrchové S bílkoviny SARS-CoV-2. Byla zahájena studia imunogenity na myších, uvádí se ve zprávě. Výsledky pilotních studií se očekávají v červnu. Druhá etapa studií bude podle plánu ukončena na začátku 3. kvartálu. Tady na tom, myslím si, a doufám, že to nevidím špatně, vidíme, jak může globální prediktor plánovat klidně, co chce. Ale plán je jenom plán.
To je z dnešního Letem světem internetem všechno. Já vám děkuji za pozornost, přeji vám krásný víkend, hodně lásky a příjemně strávených chvil s vašimi bližními. A pokud chcete, tak v sobě také můžete probouzet či pěstovat své tvůrčí schopnosti. Zkrátka a dobře přemýšlet o tom, co všechno byste se mohli naučit, co všechno byste mohli udělat, k čemu všemu byste mohli využít své schopnosti, možná v sobě objevíte nové talenty, možná se vrátíte k něčemu, co jste dřív uměli a potom jste na to zapomněli, protože jste to přestali používat. Zkrátka a dobře, je toho nepřeberně, čemu se teď můžeme věnovat, a pamatujme všichni, vážení a milí přátelé, na to, že právě naše schopnosti budou pro naši budoucnost rozhodující. Nejen to, co už umíme, ale i to, co jsme ochotni a schopni se nového naučit. Ta doba nebude jednoduchá, ale může být svým způsobem i krásná. A upřímně řečeno, ta jednotvárnost, do které nás ten systém nahnal, ten systém, který je postaven na tom, že je každý úzce specializován a umí dobře jenom jednu nebo dvě věci a v těch má být enormně efektivní, samozřejmě, aby se to co nejvíce vyplatilo oligarchovi a všem těm, kteří jsou různě v zákulisí a na vrcholku pyramidy a já nevím, kde všude ještě, a doufám, že brzo budou v pekle. A to ne ledajak, ale pěkně prohřátém, no tak tento systém nikterak zvlášť zábavný nebyl. Udělejme všechno proto, ať nás život zase těší. Mějte se moc krásně a po neděli se s vámi těším opět naslyšenou.